Ahoj, jsem Mati a dneska zase tady máme simíky. Už jsem se teda přestěhovala a asi teďka tady uvidíte malou ukázku toho, jak jsme to předělali, nebo respektive jak jsem to zatím předělala. Upřímně, není to ještě udělaný jako celý, je to jenom trošku ten spodek, ale budu tam ještě dodělávat věci. Tak co zatím na to říkáte, jak se vám to líbí? Já jako upřímně si tím ještě nejsem jistá. Teďka si nejsem jistá, jestli jsem tam ukazovala, jak jsem dělala ještě fasadu, to tam asi nemám. Ale abychom si řekli, tak tady spodek, vlastně máme zatím, změnila jsem totálně vlastně okna, všude v okna jsem změnila fasádu, celkový barák vypadá zatím takhle. Nevím, jestli se mi to líbí, ale je to první návrh. Takže upřímně nevím, jestli to takhle nechám, ale zatím jsem to dělala spíš jako provizorně, aby se tady dalo žít. Teda ještě tady jsem dodělala místnost, která není hotová. Ale co se mi jako hodně líbí, tak je tahle ta kuchyně. To se mi hezky líbí, jak jsem to udělala, jakoby ten přístup do té kuchyně, jak je otevřena, tak to se mi hodně líbí. Původně návrh byl to, že tady bych udělala jakoby koupelnu, ale nakonec by to bylo celkem složitý si tam udělat, respektive byla by to spíš otevřená koupelna kvůli tomu, jak jsou tady ty schody, tak tady nemůžete dělat stěny. Jakože jenom takhle ohraničit, což já jsem chtěla mít záchod přímo pod těma schodama, což jako ne, že ne, vy byste tady šli a někoho tam viděli, jak tam trůní. To se mi moc nezamlouvalo, takže jsem to chtěla, zatím jsem to udělala takhle. Co se mi líbí, tak jsem tady udělala jako styl růžová a modrá. To je moc hezký, to se mi líbí. Takový decentní, ale chtěla bych to tady ještě teda pozměnit, ale zatím se dá tady žít. Nahoře to je slabší, to jsem fakt jenom dodělala, jakoby, aby měli kde spát, počítač a koupelna, čus. Tady jsem trošku prodloužila i vlastně balkónek, což to se mi líbí. Ale prostě tady zatím rozmístění těch místností si nejsem upřímně jako jistá, jestli to takhle nechám. Ale zatím to necháme. Navíc já už nemám, mám peníze 9 000, což s tím moc jako nic neudělám, takže budu muset říct našetřit a pak teprve teda něco zase udělat. Zatím mám doma teda jenom vendu. Co jsem tady ještě nedělala, tak bylo vlastně místo, kde bych mohla pěstovat kytky, což asi se mi tady zamlouvá tato strana, kvůli tomu, že je jediná volná, jinak všude jsou stromy nebo takhle, já je nechci rušit, protože se mi to líbí. Takže bychom to asi udělali tady, to možná si udělám teďka ve videjku s váma. A zároveň, četla jsem komentáře, je pravda, že Venda si vybral být upírkou, nebo respektive Makanda, aby byla upírkou. A celkem dost komentářů tam bylo ohledně toho, že to je celkem jako náročný, ohledně toho, že jsme jako v tropickém prostředí. Je to pravda, je to mega těžký, ale já si myslím, že to je zase jako výzva. A když už, tak jste tam psali, jestli nechci být náhodou mořská pana. A říkala jsem si, že když budu mít upírku Makandu, tak mořskou panou
by mohl být Venda. Není to jako nějak zvláštní, hrála jsem to, vy jste to určitě u mě taky viděli. Je to jenom o tom, že vlastně mořská pana musí mít dostatek vody, takže respektive voda, mořská, bazén, koupelna, jako pana myslím, sprchování a dá se to žít úplně bez problému. Už přijde mi to trošku horší ohledně jídla, ohledně vlastně denního světla a takhle, ale dá se to taky vymyslet. Teď jsem se trošku vymluvila, ale myslím si, že ta mořská pana se mi celkem zamlouvá. Vendo, ty pojď cvičit, protože to máš v denním úkolu a my jsme mohli, že jo, povýšit tě v Makandé v práci, což necháme jí v práci. A já bych to samozřejmě tady chtěla trošku prozkoumat, jakože obecně tohle prostředí, kde se nachází obecně ten pozemek. Já jsem tady bydlela jenom jednou, ale když chodíte furt do práce, tak vás to moc jako nezajímá. Tak, Makanda přišla, máme tady teda kokosovník, což ten se hodí, ten pak určitě sklidíme. My jsme měli vlastně, jak to říct, další rostlinu do své zahrádky, protože to je něco exotického a to ještě nemáme. Tady nic není, tady jsou takový, já nevím, je tady asi určitě klidnější místo, než jsme měli. Já teda mám tady jakoby daný automatický světla. Trošku mě teda štve, že je tady tma, takže já je spíš jakoby asi kašlu na to, sice budu platit strašně moc, ale nechám to asi rozsvícení, samozřejmě mi tady ještě chybí světla tady na té terase a tak. Když Makanda nám teda přišla domů, stále smutná, blbý, já bych možná se teda přemístila do města, kde jsou upíři, a šli bychom někoho najít, který, se kterým se skamarádíme a který by nás teda teoreticky mohl přeměnit. Já si nejčastěji vždycky používám toho hlavního, on tady ten hlavní není. Ups, on nám asi umřel. Tady kdo nevíte, jo, v tomhletom hradu, on to je takový jako hrad skoro. Tak tam má bydlet hlavní upír, který je prostě nejvíc ten hlavní, když se tak vezme, a on mi asi chcípnul na světle, protože jinak by tady byl, protože upíři neumírají. No nic, no, tak jdem k té druhé rodině, který jsou upíři. A když se to tak vezme, musíme zachránit populaci upírů. To bude asi náš cíl. Máme tady jakoby dva z této rodiny, jo, já rovnou i zaklepu na ty dveře. Radši se mi asi komunikuje s tím klukem, než s tou holkou. Ale respektive teďka mi to je asi jako úplně jedno, takže asi můžem komunikovat s ním, protože je to kluk. Jo, je to chlap, já mám ženskou, tak to snad bude líp. Sakra, on by ten kluk zmizel. Ale dobrý, máme s ním rozpracovaný vztah a vypadá to, že trávení s ním, tak se mu jako líbí. Zblížovací díky společné strávení, o, tak to je skvělý. Mr. Upír, on je nevím kolikátá, to bych asi jako mistrně upírka, takže jsou na stejné úrovni, což vůbec nevadí. Ale co hlavně musíme udělat? Uznáme upíra, to je důležitý. Ale musíme si pořídit některé pomůcky, které potřebujete, abyste se stali jakoby upírem. Je to divný, ale musíme studovat, jak být správně upír. Respektive se musíte, jak kdybyste vzali, já nevím, učebnici, tamhle dějepisu, sice nebo jiný učebnice, to je úplně jedno. A musíte studovat upíry, takže vlastně tam studujete, kde se nacházejí, jak vlastně působí, co dělají a různý takovýhle věci. Takže si jdeme objednat knížky, které prostě potřebujeme a myslím si, že to je i jakoby v úkolech, který musíme splnit. První, co musíte najít, já teďka úplně už chci objednat knížky a vlastně já jsem ještě nic nehledala, takže já jdu vyhledávat informace o upírech. Co si budem, kdo mi nevyhledával někdy na internetu nějaký podobné věci, jestli to jsou upíři, démoni, mimozemštění, to třeba mám ráda já v celku, tak je jasný, že tam najdete všechno. Jestli to je pravda nebo ne, to už záleží na vás, jaký na to máte názor. Objednat si knížku, zatím můžeme první vydání, respektive první díl. Takže ten taky budeme muset číst. Samozřejmě, když budu číst, tak by se mi asi tady líbilo tady v rohu této místnosti nějaký hezký křesínko, aby si na to mohla sednout a číst takový, já nevím, jako takový pohodlý jenom pro ní nebo něco takového. A mně se upřímně líbí, jasný, můžeme tady si vybrat klasický křesírka, ale mně se líbí tohleto. Samozřejmě jinou barvu, zatím nevím co, tam dám třeba zelenou, růžovou, oranžovou, chci v oranžový místnosti, to asi ne. Tak dáme zatím takovouhle klasiku, otočce, ano, přesně takhle. A tady budeme číst. Tady ještě nemám světlo, takže máme tady takovou tmu. Možná bych to tam taky měla dodat. Dobrý, světlo jsem už taky koupila. Dala jsem prostě takový ty, co mám asi nejradši. Neupravovala jsem je, neříkám, že je tam nechám. Chtěla bych je samozřejmě poupravit, protože jsem si tam teďka jako oblíbila celkem jako nový. A hned vám ukážu, jaký. Tady v
Dobrý, tak tady nejsou, nevadí. Ale vím, že tam jsou, jo. Prostě jedny se mi fakt jako líbily. My budeme s Makanou číst, to stejné jak zítra destiny do práce, ale má většinu věcí plno, takže ji necháme hezky studovat. Až teďka mi došlo, že náš Simík se tak trochu bojí, má strach za tmy a kvůli životě mimozemšťanů, to jsem vlastně vysvětlovala v minulém díle, pokud se nemýlim. A tak trochu vlastně upíři žijou taky ve tmě, takže to má holka blbý. Hold jí budeme způsobovat trauma. To upíří tajemství nebo upíří tradice se učí v celku rychle, což je až děsivý, že se tak učí tak rychle. Myslím si, že takhle rychle by to jako nemělo jít. Očividně máme přečtený teda jakoby první, vážně se sedl hned k počítači, to je jak Václav náš. Chápete to lidi, teďka to na něj ale bonznu. Vašek, jeho den stane, možná jdem si udělat třeba snídaní nebo takhle, ale první co je, sedne si k počítači, ještě než jde dělat snídaní, jo. Takže máte tak Václav. My budeme, jo, my já se jdem do práce, co? Ne, jde si udělat vodu, okej. Okay? Já rovnou objednám další knížku, aby jsme mohli teda pokračovat dál. Protože obnět balíčky plazmy, to je rovnou plazma, abyste pochopili, tak je tady jakoby nazvaná krevní plazma, tak je tady jenom napsáno jakoby plazma. Jsou to krevní balíčky, takový to, co většinou máte v nemocnicích nebo ve filmech. Právě jsem s Manganou opět v práci, tak tady splním ty daný úkol, abych dostala penízky, abych zase mohla pak, jak to říct, předělávat náš vystěný baráček. Právě jsem vylepšila předmět na proměňování. Na proměňování simínků a upřímně nejsem si jistá. Jestli jsem to někdy dělala, takže to proměníme a uvidím, co z toho vznikne. Začínám se bát trošku, já ji proměnila jako její hairstyle. Jenom hairstyle nebo její oblíkání? To nevím, to bychom museli zjistit, ale ona hold není teďka oblečená, no to je jedno. Splníme všechny úkoly a opět se vrátíme domů, protože teďka domov je náš hlavní úděl, aby jsme ho předělali na krásný, užitečný domov, kde budeme dělat další věci samozřejmě, ale musíme zároveň dělat teda i toho upíra. Samozřejmě asi to vidím i tak, že až budeme mít udělaný nějak rozpracovanýho toho upíra, tak by se asi vrhla trošku na vendu ohledně teda mořský pany. Ale co si budeme, pokud se někdy to dělali, tak mořská pana je v celku, než je složitá, ale je to trošku o náhodě ohledně toho, pokud chcete jít tou správnou cestou, kterou by se to mělo dělat jako poctivě, takže musíte chodit do různých jeskyní a najít tam to ovoce. A momentálně po mně chtějí vyrobit sérum věkobí. To jsem ještě teďka nedělala, jakoby tady, ale je to ohledně toho, že vyresetuje simínkův věk, což jako zní velmi zajímavě a upřímně bych to jako nechtěla riskovat, respektive jako jo, někdy to je dobrý, ale pokud nechcete, aby váš simík stárnul, tak si to v nastavení můžete změnit. Takže je to trošku jako zbytečný, no víc na to nemám věci a ještě jsem, jak jsme byli minule v tom mimozemském světě, tak jsem od té doby tam ještě nebyla, stejně tam budu muset jít skrz to, jestli chci rostliny, že jo, pěstovat. Já se spíš teďka ještě soustředím tady na tou raketou, kterou jsme doteď jako nepostavili. Já myslím si, že je to celkem důležitý v té práci, aby jsme ji měli, jo. Už nám chybí jakoby tady poslední teďka ta část, ta špička, takže bych ji chtěla samozřejmě dodělat a tím máme hezky hotovou, je sakra. Makrande se to sice nelíbí, ale to mě nezajímá. Makrande je rozrušená, takže jo, ji necháme hezky, jak to říct, odpočinouci. A já bych chtěla najít nějakou teda tu jeskyni, která ona musí být na nějakém ostrově. A upřímně já se nepamatuju na kterým, takže budu muset hledat. A jeskyni máme teda tady, ale budeme se tím teda sem navštívit tuhle tu simínku. Tam mě vcelku nezajímá, já jdu rovnou do té jeskyně. Ale strašně zajímavý barák, jo. Strašně divný. Samozřejmě mě by zajímalo, co tam vypadá. Asi jsem tam byla někdy, ale teďka tam můžu zaklepat. Jo, on to je jako sklep úplně. Kajuta. Jako vypadá to strašně zajímavě. Já jsem nikdy moc jako sklepy nestavila kvůli tomu, že jasný, je to teda jako místo navíc, ale za druhý, jako mně se nelíbí to, jak tam máte to černo okolo a je to takový, jako že tam fakt musíte mít všude světla, takže to se mi nelíbí, nebo respektive nemám to moc ráda. Ale my jdeme prozkoumovat tady tu jeskyni, samozřejmě tady je nějaká určitá jakoby mapa nebo obraz, myslím, že to je, který musíme složit a vždycky, když tam je ten simík v té jeskyni, tak vždycky nám jakoby budou tady psát příběh, co se mu přihodilo, co našel a takovýhle věci a budeme tam muset teda i odpovídat na to, co aby dělal. Další možnost, jak byste se mohli stát mořskou panou, tak je vlastně furt to ovoce, který si můžete pořídit tady dole, obchod s odměnami úplně dole, tak tady najdete, tady.
Já si ho můžu pořídit za 500, ale já ho radši chci takhle jakoby najít. Já radši chodím takhle, protože zároveň i najdete různý materiály, ale různý dekorace, které můžete vlastně použít. Jsme získali první část, cool, pátrat po životě. To je mega cool, tam vlastně tam vždycky píšou právě, že tam je třeba delfín nebo nějaký mušky a takový věci. Delfínů, ano, máme hravý delfín, krása. Delfíny můžeme teda potkat i normálně u těch bojek a to samozřejmě půjdeme, protože je to taky součástí těch mořských pan. A my jsme dokonce získali ostrucha křivočarýho. OK, to se pak podíváme, jak to vypadá doma. Je to, není to jakoby nějak extra nadlouho nebo záleží, no, jakoby spíš, že on tam furt leze a jde zpátky, ale zase je to asi jedno z nejjednodušších věcí, co můžete jakoby proměnit toho simíka, co si budeme upírat u vlkodlaka, u čaroděje, tak vždycky musíte se bavit s určitýma lidma a požádat, jestli vás promění. Tady je to takový jednodušší, že nikým se bavit nemusíte, jenom prostě musíte něco určitýho najít. My jsme to dokázali, objevili jsme teda krásné ovoce. Sice tu mapu ještě nemáme hotovou, chtěla bych ji dodělat, ale necháme si... A? Skoro ji máme. Prozkoumat vody jeskyní. Cool, tak bych nečekala, ale vidíte sami, že tam ještě prostě chybí nějaký části. Určitě bych ji chtěla získat celou. Ale zda se mi to povede. Počkat. Přirozený habitat. Jo, jasný, v té jeskyni on objevil tam netopíry. Dobrý, já jsem se řekla, že chce být upírem. Získala jsem i teďka i lektvar sebevědomí. Nevím, je to celkem asi dobrá jeskyně na získávání různých věcí, co si budem. Získali jsme tady dost dekorací. I dokonce krystalů a různých jiných věcí, což je jako cool, ale hlavně máme ovoce. Jízda nebudeme, necháme se až na další díl. Já se vrátím za Makandou a budeme dál číst její knížky kupírství, nebo jak se stát kupírem. Makanda hezky čte, jinak kdybyste si říkal, co je tohleto, jo? V klasické galerii to nenajdete, je to vlastně ten pozůstatek té matky, který vlastně můžeme i proměnit, což ne. A mně to přijde jako hezký jako dekorace, takový jako zajímavý, že vidíte ten květ. Někteří upíři se prý dokáží proměnit tento píry. Ano, ano, dokáží. Měla bych si tady pořídit nějakou knihovnu, ta by byla asi dobrá. Tak nevím to, jak ona čte, tak opět má strach ze tmy. Já ji očividně jako fakt mučím, ale sorry, Benda to chtěla, takže to musíš podstoupit. Už máme 8. úroveň upírství, takže podle mě dle mého budeme moci pořídit další knížku, což, a my to už můžeme koupit hodně, balíček pasmy, ano. Koupit semínka a další kytky, což je skvělý, o mě je vlčí mor, skvělý. Koupit semínka plazmového ovoce, to je skvělý, je to náhrada za vlastně tu plazmu, akorát to není jakoby tak výživné, nebo vám to nepřidá tolik, ale myslím si, že je to fajn skrz to, že se můžete naučit i různý jídla s tím, nebo respektive i drinky. Bohužel třetí knihu ještě nemůžeme, takže budeme muset stále... stále studovat vlastně tuhle tu druhou knížku. Jedna během toho, co vlastně se tady asi očividně nudil, tak šel zpátky do práce. Je hrozný, že se z něj stalo workaholik, jo. Třetí díl kupujeme. Stal se z něj workaholik a podchodí do práce. Já to pak ho budu muset zbavit, protože tyhle ty simíce, které jsou workaholici, tak jo, je to skvělý, že chodí do práce, rychleji se jim zvedá jakoby to, že se můžou rychleji povýšit, ale zase je nepraktický to, že když jsou doma a nechodí do té práce, tak jsou strašně neverlí. Jakože fakt hodně neverlí. A to nemám upřímně jako ráda. Rovnou jsem opět dva, ale rovnou jdeme pozvat svého upíra na pokec na pozamek. Takže doufám, že přijde, protože už je 7 hodin, takže už máme sluníčko zapadlé dole, takže už se může jít. A se s tím budu bavit úplně o čemkoliv, a hlavně o těch upírech, aby mi pak mohl teda nabídnout. Chceš? Nebo nechceš? Jako nejsem si jistá, jestli to chci udělat, ale chceš. Prostě jednoduše musíte být s ním. Kámoš. Rovnou můžeme zkusit teďka požádat o proměnu, což si myslím, že to asi možná nevíde, protože zatím nejsme tolik dobrý kamarádi. Ale možná jo. Možná jo. Vypadá to nadějně, uvidíme. Očividně jo, vyšlo to. Krása, hned na první pokus. Nám se chlapec teda proměnil. Jdeme proměnit Makandu, tím pádem bych měla si zasadit tu plazmu, to plazmový ovoce.
protože to je celkem důležitý, abych nemyslela žrát ostatní. Je hezký, že tady doplnili to, ne že doplnili, ale že tady zanechali to, že vlastně většinou ve filmech je to, že stačí, takže vás vlastně kousnou a do nějaký určitý doby vysajou, ale vlastně musí do určitý doby vás vysát a zároveň vy se musíte nasát i vodník, což je skvělý, že tady to je zanechaný, protože to se mi hodně líbí. Nějakou dobu mi to teďka myslím, že bude trvat, než se jakoby úplně proměním, co si budeme, stále to máme tady normální, ten madr, to, co budeme dělat, že nějakou dobu musíme tohleto nechat. A já rovnou teda, když jsme si kupovali to ovoce, tak ho rovnou zasadím, protože, no, je to fakt hodně důležitý. Rovnou jde, já je klidně zatím zasadím sem, když tak pak to dáme někam jinam, ale chci to mít po ruce. Rovnou si i objednám nějakou tu plazmu, je to skvělý, že vlastně je to jakoby alternativa nad tím, když nechcete vysávat lidi. Samozřejmě vysávání lidí je lepší. Ale musíte, jakoby začátku to takový hodně blbý, protože nemáte různý schopnosti na to, že zatím je dobrý, že ty balíčky plazmy můžete si objednat kolik. Což momentálně dělám. Do komentářů mi taky můžete napsat, jak byste tady chtěli i když tak popravit vy, protože co si budem, já si myslím, že by to bylo fajn, kdybyste vlastně napsali, co by se vám líbilo. Mně se třeba tady líbí tyhle ty okna, že jsem to dala do toho modernějšího stylu a ty okna se mi hodně líbí. Udělala jsem ty okna jako, aby se to hodilo jakoby všude a ono mi dokonce tím pádem, kde bydlí sakra, že by se k někomu přestěhoval, to mi je divný. Na to musím přijít, kde se momentálně nachází náš hlavní upír. Ano, nás tady ujišťuje, že to není nic moc hroznýho, a ještě to potrvá. Je, hele, vidíte, tady nemám nabarvenou zeď, no to nevadí. Nějakou dobu potrvá, což s tím úplně to chápu. Já budu teďka nevrla a hodně jídlo mi půjde dolů. Pravděpodobně, až probudíme tady Makandu, tak bych se teda vrhla na toho Vendu, což to vypadá, že asi v dalším díle bychom Vendu teda proměnili v naší morskou krásnou panu. Takže bych tady chtěla udělat možná zajímavější ten bazén, nejenom takhle jako obdélník. Něco zajímavějšího, když ta terasa je tady veliká i v podstatě ten pozemek. Takže mi chtěla čekat do té doby, než se promění, ale nevím, jak dlouho to bude trvat. To je asi v háji a proto já to tady ukončím. Proměnu a vylepšení Makandy budeme dělat v dalším díle, takže tak. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme teda u příštího dílu. Možná i Venda by tam mohl být, nebo spíše respektive, aby viděl, jak Makanda vypadá jako upír. A budeme pokračovat v její proměně a v jejím učení a dalších věcí. A zkusím trošku tady předělat teda ten baráček. Vy mi to napište do komentářů, jak se vám to líbí a co byste změnili. A třeba se i podle toho přizpůsobím. Takže tak, mějte se krásně a čus.